dovolila byste, sličná pano, aby se vám dvořil takový červíček? To jako vy, urozený rytíři? Och, jak jste důvtipná. Vy jste to poznala? Váš planoucí zrak mi mnoho napověděl. Můj zrak vám nemá co napovídat. Od toho jsem tady já. Urozený rytíř. Než se doberete k samotným námluvám, umřela bych nudou, rytíři. Já se omdlím. Já! Tak to ti teda nedaru. Za takového rytíře bych si ti pěkně poděkovala, sestřičko. To raději zůstat na ocet. Chyť si mě. Katko, i kdybych měla přelézt stůl, tak nechytíš mě, sestřičko? A nechytíš. Slyšela jsi? To asi ženichové jedou. Kde by se to vzali? Do našich lesů nezabloudí ani loupežníci. To asi jenom vítr. To není vítr. Aničko, je zamčená brána. Pojď, schováme se. Je tu někdo? Je tu někdo? Ale, pana sličná jako anděl. Au, puste mě, pane, to bolí. Když tě pustím, tak mi utečeš. A to já nechci. Třeba neuteču. Puste mou sestru, pane. Uděláte jí modřinu. Podívejme. Druhá panenka. A jak drzá. Jste u nás cizincem, pane. Nepozdravil jste a ani neřekl své jméno. Odpusťte, sličné pany, ať štěstí vaše kroky provází. Mé jméno je i mým titulem. Jsem král Štěpán. Odpusťte, výsosti, netušili jsme. Nemohli jsme vědět, že... Já se nezlobím. Chci vás jen požádat o střechu nad hlavou. Kůň se mi splašel, schodil mě ze sedla a... Výsosti? Máte na čele škrábnutí. Dovolíte, otřovám krev. Aničko?
Tak ty jsi Anička? Krásné jméno. A překrásné oči. Ne, neodvracej je. O takových očích se mi zdá každou noc. Jsou jako dvě hvězdy, které se zrcadlí v lesním jezírku. Líbezná slůvka samý med, ale srdce jako led. Ne, to ne. V mém životě je místo jen pro starosti. Ale kdyby po mém boku stála dívka tak spanilá, jako si ty, snad by se všechno mohlo změnit. Řekni, Aničko, máš už nápadníka? Kde by se vzal v našich lesích nápadník výsosti? Pak tě tedy prosím. A nemusíš mi odpovědět hned. Chceš se stát mojí ženou? Vaší ženou? Co to říkáte, výsosti? Katko! To nejde tak rychle, výsosti. Takové rychlé zamilování rychle pomine. Každý den se musí král umět rozhodovat a musí umět volit správně. Toužím po tobě, Aničko. Neboj se, od první chvíle, kdy jsem tě spatřil, jsem tebou jako očarován. Nikdy na tebe nezapomenu. I kdyby ses proměnila třeba v růži nebo ve skřivánka. Podle těch nádherných očí bych tě vždycky poznal. Opravdu? Jsem král této země. Ale tady vládnu já. Dobrá. Pak vás tedy, paní, pokorně žádám o ruku vaší dcery. Dcery? Ale beze všeho, výsosti, jaká čest. Moje Katka vám bude jistě dobrou ženou. Jenomže já... Ale on chce Aničku, maminko. Ne mě. Jí? Ano, tu jsem si zamiloval. Krásnější nevěstu nikde nenajdu. No dobrá. Když Aničku, tak Aničku. Není to moje dcera, výsosti, je nevlastní. Ale štěstí přeji jako vlastnímu dítěti. Kdy si ji chcete odvést? Hned. Teď hned. To nepůjde tak rychle. Nestačila bych zabalit její věci a ani se s ní rozloučit. Je to moje potěšení, stejně jako tady Katka. Dopřejte nám trochu času, výsosti. Jak dlouho? Jak dlouho? To víte, jsem jenom vdova po chudém rytíři, který mi místo jmění zanechal jen svoji dceru Aničku. Nemám dost peněz, abych ji nechala ušít šaty, jaké se nosí u vašeho dvora, výsosti. Jaké bys chtěla šaty, Aničko? Jedny pro sebe, svatební. A jedny pro Katku. Ještě jsem neviděl, aby se sestry měly tak rády, že ani pro lásku k milému na sebe nemohou zapomenout. To jsou moji lovčí. Už mě hledají. S Bohem, Aničko. A přijď co nejdříve na můj hrad. Dám ti něco jako zástavu své lásky, chceš? Třeba prsten. Dejte mi prosím něco, co mi hned napoví, jak jste se sem vlastně dostal. Až sem k nám do naší tvrze. Dobrá. Už to mám. Dám ti tuhle větvičku lískových oříšků, která mi uvízla za pasem na cestě k tobě. A brzy naschledanou. Aničko, takové štěstí. Ani nevíš, jakou mám radost. Sestřičko moje. Thank you.
Vstávej, Aničko. Tak vstávej. Maminko, proč mě budíte? Musím tě vypravit na cestu ke králi. Tak vstávej přece. Ale maminko, vždyť je hluboká noc. Jen pojď, ať už si blíž svému štěstí. A než se spolu rozloučíme, Aničko, zamíchej v tom kotli. Ano, maminko. Připravila jsem ti na cestu nápoj proti všem bolestem a trápení. To jste hodná. Proklínám tě poprvé, abys byla němá. Proklínám tě podruhé, ať jsi celá jiná. Budeš stokrát černá a tvůj král tě nepozná. Proklínám tě po třetí, ať tě stíhá neštěstí. Tak. A teď si běž za tím svým králem. Ani tě nepustí do hradu. Už tě nikdy nepozná. Aničko. Sestřičko moje. Maminko, co jste to udělala? Co jste to udělala? Ty hloupá, buď ráda. Vždyť jsi stejně tak krásná. Dokonce ještě krásnější. A král se ožení s tebou. Ty budeš vládnout. Ty a já. Ne, to ne. Já nechci, nechci. To přece nejde. Sestřičko moje. To není žádná tvoje sestra, nikdy nebyla. Maminko, prosím vás. Já o takové štěstí nestojím. Nechci krále, nechci žádné bohatství. Odčarujte Aničku, prosím vás. To nikdy neudělám. A pamatuj si, že moje prokletí nemůže nikdo zlomit. Jen sám král, kdyby ji v téhle podobě poznal a vzal si ji za ženu. Ale to se nikdy nestane. Nikdy. Pojď, Aničko, musíme utéct. Rychle, Aničko.
Vím, že mě slyšíš, Katko. Proklínám i tebe, nevděčnice. A pamatuj si, jestli jediným slůvkem vyzradíš, kdo je ta zrůda s ohavnou ovčí hlavou, nikdo a nic už jí nepomůže. Dobře si to pamatuj.